Dobrý večer vám všem, je tady další díl z Risen dvojky. Prdla z dvojky, trojky. A jdeme zpátky za Jackem, protože jako oni tam prostě furt oxidují na tom majáku a já prostě nevím, jak je vyparkašit pryč. Mám sice deník toho jednoho z nich, ale moc to nepomohlo. Výprask jim taky zjevně moc nepomohl. A se tady ještě fofrem. Užitečné? Ne, různé věci. Jo, škoda. Takže si tady vyzbíráme nějaký tyhle ty blbosti. Tak. What do you know about the Inquisition? They used to just sit on their fat asses and leave us simple folk in peace. But since these skull caves have appeared, things have gone haywire. Their commandant, takže jsou tu portály. Sent out his scouts, but instead of doing their job, they've taken my lighthouse and are lazing about. About your problem with the soldiers. Co z toho kapne ještě helpnu? Any idea how I could drive them away? A few punches would be enough to scare off Tanner, but Holfi. You'd have to get some incriminating evidence. To už mám. Just talk to him. Maybe something will arise. I'll do it. Good. You'll find them on constant patrol. I'm just too old. And I want to be left alone. To chápu. Víte co? Já budu zlej. What's in it for me if I help you? I don't suppose you'd have use for an old man's trousers. Look at me. I'm penniless. They didn't even leave me a book. How about gold? Fine. I'll give you as much as I can spare if you help me. Also, I can sell you some rum when I get my lighthouse back. To je dobrý. Zkusíme to teda... Kurně. Zkusíme to teda znova. S nima pokecat a teoreticky by měli vypadnout oba. Já jsem vlastně neměl ten quest jakoby akceptlej. Takže opět tady dokáže běžet jenom určitou dobu, když se mu vyregeneruje nějaká výdrž, kterou tady na to nemá zjevně bar. Takže check. Nope. Jak já fakt nevím. You're Jack's replacement. Go to the beach. And if I don't want to? I didn't ask for your opinion. To the beach, march. Yeah, yeah. At least I don't have to look at your mug anymore. Výborně. A to druhý. Jako, já fakt nevím. OK, zkusíme tady, kdo by měl být ten jeho zápisník. Které byly znalosti. Tady. Ježíš Maria. Doufám, že to nemusím číst, doufám, že to stačí takhle. Nope. Tak toho se vyřeším až proto to. Jak mu se to jmenovalo? Nějaký Puerto of něco. Nevadí. Teďko bych se šel podívat nejradši do ty pirátské osady. Nebo aspoň na to místo, kde bejvávala. Protože... Já už vlastně ani nevím, kolik se tam jde na téhle mapě. Opice! Bonci! Sice dvě jednou ranou, jednou, ale... Bonci, že bys mi pomohl? Že bys mi pomohl trošku víc? Ach jo. Ještě bude zajímavé. Zabijem ještě tohohle ptáka, ten mi tady bude určitě drásat nervy. Huh?
Tak tady jsou ghoulové už trošku větší problém, než byly na začátku. Aj, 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 ne, no, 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 no. Kurňa. Naštěstí jsme teda dva, takže je to trošku lepší. Tam je černý ghoul dokonce. Jo, aha, já už jsem tady. Ne, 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 nechci, nechci pekelný obsa, nechci pekelný obsa. To je velký sousto na začátek. To je hodně velký sousto. Já těch rumů tolik nemám. Munci! Tak, teď je taky dopryč. Nope, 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 nope. Nope. Ptáku, ty na to ani nemysli. Říkám, že na to nemáš myslet. Ono to zjevně myslel. Opět zvuky na pozadí nejsou ze hry, ale od mýho psa. Výborně, tak. Ptáče, pojď. Pojď mi. Výborně. Další postup achievementu. Ta z Google máme kost. Ta se bude do budoucna taky hodit, se psu zatím není nic. Ono totiž tady. To tuším pokračuje. Co to je? Aha, tak tohle už si nepamatuju. Je to ten kostlivý rytíř jeden? Zkusíme. Neprdlajs. Au, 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 černý guly ne, černý gulové jsou špatný. To je velký špatný, zlý. Severín, nazdar! Forget it. I can see you're not one of Commandant Sebastiano's people. And if I were one of Sebastiano's men? That would be very bad for your health. I'm a traitor, a deserter, and it wouldn't be in my best interests if the Commandant knew where I was. Why are you still here if you deserted? The Commandant isn't the only danger on this island. The shadows from the Skull Cave are a greater menace. Someone has got to face them. So awesome. What would an additional sword arm be worth to you during the fight against the shadows? A handful of gold if you cover my back. But I'm warning you, this is not child's play. To mi jasný, ale já to chci. I'll help you. Let's give them hell. You're brave. Keep your weapons at the ready and follow me. Měl rád. Severín je super osobnost tady. No bonci, pojď. No. Tak, výborně. Já tady ještě využiju toho a tady si tam drubeží kýtu. Protože jídlo bude zapotřebí. Tak, zároveň tady byl nějaký Luťando a jakoby levný body slávy, protože on tím, že to tady vybíjí, tak mi s tím docela pomáhá, docela solidní. To nebudem. Tak, tady začne to pravý maso. Tak já jsem se teda trošku netrefil. To jsou trošku tuší nepřátelé. Nicméně jsou to základní jednotky, jo. Auč. Dobře, au. Nope, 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 nope. Ty jo, to jsem hodně nevychytal. Ten málem nechal úplně zabít. Jo, já jsem tady šprajcli v šutru.
Neříkejte mi, že zabili Severína, to bych se divil. Oni jsou přeci jen... ne tak silní. Tak, Severinova zbraň. Počkat, Severinova... moment. 20. Tenhle je furt lepší. Severinova... Jo takhle, já můžu používat tuto tu... Jasně, zásah... Jo, už to chápu, už to chápu. Je to vlastně funguje takhle. A stínová zbraň. Tak to byla stínová, ne Severinová, to je taky možnost. Nicméně tyhle zbraně se dají prodávat. Houbomysl. Protože ta čeština už vypadá trošku jinak, než vypadala. Nope, neutoč na mě. Pojď, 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 tam vidím truhličku. Tak, výborně, ten je mrtvej. Další pán na holení. Výborně. On to zatím otankuje, a když to neotankuje, tak tam vcípne a pak to otankuje Bones. Doufám. Vidíte, že už používají útoky. Hele, movement, výborně. To má hrozně rád ty věci. Úkol nesplněn, jo, on zemřel. OK, takže to se načtu. Doufám, že to mám uložený. Mám to uložený, dobrý. Takže to vezmu znova, protože Severin tady vlastně musí zemřít. To jsem malinko podcenil, jen tak jako lehonce. Trefil. Dobře, ale jdem se postarat o něj, protože nesmí zemřít. Ty tam mě nebudeš utočit. Výborně, toho jsem zabil. Super, první. Severin se tankuje, ale... potřebujem, aby Severin to tady fakt přežil. Tím pádem. Zjevně tolik rumu zase nemá. Jo, tak to byla stínová, ne Severinová, takže OK. Jsem se malinko... A jsem moc nedal pozor, když jsem to čet. Tak, tam potom byla ta truhlička, to se mi líbí, takže to mě baví. Tak, safe. Já zkusím taky trošku víc používat tu zbraň, ale uvidím. Výborně, tak, super. Ty jdou na nás, paráda. Na ní jde jeden, to je taky dobrý. Já zároveň taky nesmím chcípnout. Severin žije, takže dobrý, paráda. Šup, odhodíme. Paráda, paráda. A poslední. Vedle. Vedle. Super. Tak. Bylo zajímavé. Save. Zapomněl saveovat, to je šíleně nebezpečný. Kdybyste tuhle hru někdy hráli, tak saveujte velmi, velmi, velmi často. Má to potenciál zachránit vám to život. Houba poku, tady byla ta truhlička, takže tu si určitě vezmu. Zamčená, takže mám smůlu. Do téhle části teleportační šutr vidím. Do téhle části hry se má člověk dostat až trošku díl, jo. Já jsem šel fakt brzo. Tak, bonci, snaž se trošku. Jo, výborně, ale ten tam dostává na zadek.
Takže potřebujeme... Au! Potřebujeme to tady trošku pokosit. Ať má Severin trošku větší klid. On se trefí, jako on je s ním fakt dobrý, jako jo. Ajč. Výborně. Země osvobozená. Achievement. Krásný, miluji achievementy. Proto mě třeba mrzí... Tak to je portační shooter, paráda. Proto mě třeba mrzí, že ve WoWku přidali achievementy až... Krumpáč, výborně. Až při Lich Kingovi, protože achievementy jsou dobré. A tu hru docela solidně tím rozšíří, takže paráda. Tohle teda splněno, krvavý kořen, tady se nahejbe sud. Duševnice. Zamčená truhla. Tady něco vidím. Jo, to je jeden z těch přízraků. Tak. Hra osvobozená. Cefty. It feels good to have cold steel in my hand. Makes the hunt easier. Your shadow creatures will no longer threaten anyone. They were a tough lot. Here, you definitely earned it. Výborně, super. So, no, I'm gonna stay here and hold the fort. Well, výborně. What can you tell? It rose from the ground a while ago like a rotten mushroom. We were able to advance all the way to its core, but lost many men. The most frightening thing was a strange port. Looks like there was a lot going on. Why did you desert? Because it's a good soldier's duty to challenge every order. He is right. Death sentences for innocent civilians are not in the Inquisition's best interest. My duty is to protect the people. Not this madness that Sebastiano is asking of us. To je jasný. Death sentence. For who? For some poor bastard. I think his name was Horas. Apparently he stole something from the governor's house. But bear in mind, that shouldn't be punishable by death. To souhlasím. Tak, Hubomysl. Tady bývaly takový krystaly různý, nicméně podíváme si dovnitř. Protože jsem zvědavý. Krvavý kořen, OK. Oj! Co to je za kouzelníka? Nicméně postarejte se o něj. Já tady zkusím zatím spacifikovat toho ghoula, který momentálně nemá moc možností, co by dělal. On zabil bonce. On zabil bonce. Auč. Jeho má krystalovou magii. Nope, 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 nope. To není dobrý, to není dobrý. To není dobrý. Tohle vůbec není dobrý. Auč! Tohle není dobrý. Tohle vůbec není dobrý. To je naopak hodně špatný. A třeba vylákat jenom jednoho. OK. Tak, ten ghoul mě teďko vůbec netrápí upřímně moc. Trápí mě teda, OK, trápí mě, ale ne tolik jako ten hajzl. Výborně, mrtvola, super. Tak, zabijeme ghoula. On používá krystalovou magii. Hajzl jeden. To mám používat jenom já. Takže safe, určitě. A jdeme hlouběji. Já vůbec nevím, co tady bude, já si to fakt nepamatuju.
Ouch, ouch, ouch. Nope. Neuteč na mě. Proč ten ghoul utočí na mě, když na ně utočil Bones? To je jako celý nějaký zajímavý. No nevadí. Opět save. To jdeme hluboko do podzemí. Já jsem zapomněl asi. Takový detail jako. To se tak občas stane, že prostě člověk zapomene tasit. Nicméně ty silný útoky jsou aspoň trochu znát. A hlavně z toho poměrně dost slávy. Tak, mrtvola gůla, výtečně. Aha, tak tohle asi nepřežiju. Protože golemové jsou už velmi, velmi, velmi... ...nároční. Nepřátelé. Kteří se poměrně hodně krejou. A občas prostě udělají útok, i když prostě by neměli, jo. Takže, haha, to bude hodně zajímavý. Dobrý, nestihli startovat. Nestih. Výtečně, fuj. Železná ruda z něj. Jako tady fakt nemám co dělat vůbec, protože ještě nemám ani lockpick, jo. To je jako bytostně špatně. Jídla sice mám relativně dost. Nova gůlové, jo. OK. Nope, no, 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 zapomeň. Tři gůlové! Tak tady fakt nemám co dělat. Já to určitě nemám uložený. Naprosto nepochybně to nemám uložený. Ale... Dobře, okej. Okej, tohle mi nevyšlo. Tohle mi hodně nevyšlo. Takže, jdu odsaď, protože tady fakt nemám co dělat. No to je opravdu moc brzo. A Bones se chová tak, jak se chová, takže jako bohužel. Chtě nechtě, prostě musíme asi na tu Takarigu, no. Počkat, hele, ghoul. Seberem si kostičku. A... Víte co, já to možná trošku zjednoduším. Protože já jsem vlastně šel, jo, sem. Tady to vede jeskyně, jasný. Tady je pláž, tam se časem taky dostanem. Jo. Tady máme Jacka. Obchodník, tady prodává alkohol, výborně. A je to učitel a kupec, super. Tady je maják. Je ta Korigu je trošku menší. Aha, jasně, tady byla ta pláž s těma pirátama, to už je teda pryč. Jasný. Jo, už to chápu. Takže vrátíme se zpátky k teleportu. Takhle ty teleporty fungujou, jako reálně. S tímhle zatím nic moc neuděláme, takže jdeme dál. Na pláž teda zatím kašlu. I když tady dole bych to mohl vymlátit, to jsem teda původně taky chtěl. Až pak jsem teda natrefil na Jacka, takže se tak jako stane. Nope, ani na to nemysli. Nope. Heal, prosím. Děkuju. Co dělám? Já jsem úplný blbost. Já se to musím zvyknout. Já jsem zatím ještě totálně slabonky ještě navíc, takže to je samo o sobě. Nope, no, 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 no. Přesně nezabije banda ptáků, ty. Výborně. Máš taky mrtvej, super. Tak. Bonce, výborně, děkuji.
Tak, tady většinou bývají nějaké houbičky a takovéhle věci. Takže to se tady určitě porozhlídneme. Já vlastně vůbec ani nevím, kam jdu, jo. Čelníci, tady vidím nějakou kytí, houbičku. Tam už to začne být asi zajímavý. Já jdu úplně na opačnou stranu, než je Puerto Sacarico. Jasný, super. Tak se mi to líbí. On se chce rozběhnout, ale já mu to nechci dovolit. Výborně. Tak, další maso. Jeskyně s gůlem. Tato jeskyně mě zajímá, ta by mohla být dobrá, teoreticky. Opičky. Se ani nestihla uhnout předtím. Tak. Mrtvá opička, dobrá opička. Jeskyně mě zajímá. Já vím, že šíleně odbočuju. Ale prostě... Jako to jsou věci, které mi prostě nedají. Tady je ten ghoul. Toho bych teoreticky měl být schopný vyflákat docela na pohodu. No, tak ne. Tak, teď ho vyflákám na pohodu. Co to je? Tak lidi, tohle je velký průšvih, jsem nemám líst. Jsem vůbec nemám líst jako do takovýhle věcí. Ježíš Maria, proč já to dělám? Já nechci vyčistit vždycky celou oblast a prostě takhle to dopadá. Ne, nepůjdu tam. To je finální... hajzlík, se kterým za začátku opravdu ne. Jo, to je Jack, jasně, tady, OK. Takže jdeme na tu druhou stranu. Tam u Jacka už je ten jeden hajzlík. A počkej, já jsem chtěl podle pobřeží. To bylo chytrý. Jo, to bylo hrozně chytrý. Takže ano, neskákejte z útesu, pokud nemáte nějakou akrobaci nebo něco takového na fakt dobrým skillu. Nevyplácí se to. Takže... tady je to tím pádem jakoby hotový. A my se vrhneme tedy na tu druhou stranu. Na tu druhou stranu konečně. A nebo to vemu spodem, což bych taky teoreticky mohl. To je takový poloostrůvek, tam jsou nějaký zvířátka. Takže další body slávy, což bych si mohl podívat, jestli můžu něco vylepšit. Můžu. Šerm, výborně. A jdeme i do odolnosti zároveň. Tak, písečný ďáblové, vidím škebličku, paráda, tak se mi to líbí. Na nic moc nečekat, prostě jo, bonci, bij to prostě, potřebujeme to zabít. Tebe taky, výborně, naštěstí na mě nechci zautočit. Tak, paráda, takhle se mi to líbí. Škeble, takže oni občas mají škeble. To je dobrý vědět. Já si tady pozbírám další. A krabík je trošku větší problém. Hoho! Jo, když se člověk trefí, jak je to dobrý. Horší, když se netrefí. Výborně. Výborně. Vedle. Naštěstí tady člověk neřeší munici, jo. Což je taky super. Já jsem tady trošku zmátnul texturu. Tím střílením. Takže občas to vypadá jako, že útočím blbě, ale... Ve finále ne. To je další škeble? Jo. Výtečně. Jako, body slávy se nepochybně hodí vždycky. Takže proto to tady takhle vybíjím.
Byť bych mnohdy nemusel úplně tolik, ale jako vyplácí se to. Střelíme znova. Střelíme znova, netrefil. Střelíme znova. Výborně. Aha, tak nemám střelivo, takže se to je hřiští střelivo. OK. Kde já jsem sebral teda to předchozí střelivo, to by mě to zajímalo. Dobře, tak do něj párka ceknem. Bum, aha, tak já jsem tady zakleslej. Tady se trošku odklesnem, jak jsou tak hejbe to klepítko ještě, ty chudákovi. Výborně. Tohle je paráda, takhle mi to fakt baví. To jsou útoky, které za něco stojí. Písečný ďábel, drp, drp. Tam je druhej, nevadí. Teoreticky budeme rychlejší. Mně se líbí, že on se k němu dokáže fakt potom otočit ve finále a zaútočit na něj, jako super, bomba. Jako bylo vidět, že přemýšleli nad tím vývojáři trošku. Tak, tamhle je další hajzlík. Nemám munici, OK, nevadí. On tady koukám narazil na stěnu textury nějakou neviditelnou. Hele, máme u sebe škebličku. Tak, tady už budeme za chvilinku na druhé straně potoka. Mrknu ještě sem. Tak, výborně. Ale on bonc je docela jako efektivní. Ještě nechtě. Občas. Pokud se teda nezaflákává na něčem úplně nesmyslným. Auč. Děkuju bonci. Víš co, hele, otočíme toho z toho trochu štěstí na záda. Au. Výborně. On se zkusil o ně trošku postarat. Ty silný útoky jsou super. Fakt mě to baví. On toho teda hodně vykraje tím, že má ten krunýř, ale... Yes. Tak asi už zhruba vím, jak na kraby. Prostě silný útoky, ty je prostě převrátí. Já byl rychlejší než Bones. Přitom Bones má teoreticky lepší skill a docela jako vodost. Výborně. Super. To je one shot, to je one shot, to je one shot. Tak, pro sebe bych jeden menší heal. Tak pojď. Haha. A jaký jsi teď, ha? Úplně slabonky. Koukám, že tady to jako fakt těžce obsadili tyhle tvorečkové, kteří jsou... Hele, tady je oheň. Výborně, to se hodí. U ohně je želvička. Jde po mně krabík a u toho je, co tam u něj je? Pipkin, to mi něco říká. Každopádně tenhle ten oheň je pro mě víceméně nepoužitelný. Tak, super, první, druhý, třetí. A jeden po něm. Aha, tak já nesmím dělat tak silný ty útoky zjevně. Protože to už je moc. Auč. Každopádně z toho slávy je parádna. Tak furt jsme na té straně, kde je maják, takže já to tady ještě malinko... To musím celý stejně vybít, jako stejně to celý vybiju, jako tak. Tak drápata, opět se jich tady hodně, to je blbý.
Já budu kousat a drápat. Což je nemilé. Což je hodně nemilé. Já si tady zkusím otankovat jednu. Doufám, že po mně nepojede ta druhá. Výborně. Výborně. Jo, škoda, že z nich není maso, to je taková škoda. Pipkin, tady by měl být ten most, ne? Ne, to je jenom cestička kolem. Jasný. Dobře. Tady to je ta jeskyně s tím gůlem, OK. Já už někde jsem. Paráda. Tady je poslední opice, pak pokecáme s Pipkinem. Když je jedna, tak to ještě jde, to je ještě dobrý. Horší, když je jich víc. Tak. Páto, že ty body do toho šermu se opravdu vyplatily. Že to tady zabijím trošku líp. Tady by měly by, pokud vím, ještě nějaký čunici jenom, takže to tady ještě taky narychle vymlátím. Seberu si tady pár věcí. Pláž by měla být taky docela rychlá. Tak tady dobře písečný ďábel. Jo, ten šerm se nepochybně vyplácí do něj, protože jo, je to znát. Je to hodně znát. To zabijem přece jenom vodost líp a rychlejc. Já jsem se tady seknul. Dobře, OK. Tak, písiční ďáblové. Mrkneme, jestli můžu, nemůžu ještě mám málo bodů. Ha, tak tohle je výzva. Ten je těžký. On se potom občas rozběhne. A jako je úplně nezastavitelný doslova. Takže já to tady budu muset nějak uběhat. Nevím jak. Auč, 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 ne, písečnýho ďábla, ne. Já chci nosorožce. Jo, vidíte, co se stalo Boncovi. To právě přesně dělaj. Jsem hrozně hajzlící. Každopádně z nosorožce tuším, že je nějaký jídlo. Mám takový pocit, tak na to se podívám. Ano, maso a jazyk. Jo, on je tady víc. Oni by defaultně neměl být úplně agresivní, jo. Takže určitě safe. A zkusím ho trošku poškádlit. Takže si ho hitnout, hajzlík. A takhle vedlo by to mělo být dobrý. Auč. Já vidíte, prostě on se neptá, on nekouká, prostě útočí. Au. Ještě jeden heal. Ještě dva healy, tři healy, hodně healů. Fuu. To bylo náročné. Nicméně jídla je dost. A ještě je tady poslední, protože tady byla nějaká kytka? Jo, kravý kořen, výborně. A tam ten přístřešek byl i ve dvojce, jestli si vzpomínáte, pamatujete. A výborně, děkuji Bonci. Bobulka Maki, budem si ji pamatovat. No. Toho prostě musím takhle uběhat nějakým způsobem. Já čekám moc dlouho vždycky, to je špatně. Zapomeň, ne, nebudu před nosorožcem, nebudu před nosorožcem. Nebudu před nosorožcem. Nosorožčí roh je velmi, velmi nebezpečná záležitost. Stupid giant creatures. Stupid giant creatures. Ne, bonci. Si děláš srandu. Boha. Jo, jasně, to je zkratka, jsem na tom tu mítinku. A tady list ostříže, výborně. Už můžu něco?
Můžu odolnost, hele, na tu 30, takže já si ji zvednu. To se nepochybně hodí. Přece jenom tady budu asi chcípat hodně, takže... Neup! Já jsem si ho nevšim! Já jsem si ho vůbec, ale vůbec nevšim! Děkuju. Fíha. On tam tak ležel, úplně neviditelně. Z Jaguara nic nemám. Já myslím, že z něj packa. Písečný ďábel, jasně. Levou zadní už, víceméně. Já jsem si ho fakt nevšim. Krysička! To nedává slávu, OK. Tak, truhlička nezamčená, pozor. Pálenka. Usegorovo plamené oko. Kdy si patřilo velmi mocnému vládci Titánu? Ano, Usegora si pamatujeme. A... To je tuším jeden ze sbírky. Vlastnosti, artefakty, ne. Inventář. Tak to by mě zajímalo. Hlava. Já už mám čapku, hezky, taková hnusná. Aha, silný kapitánský kabát, nevím, kde jsem k němu přišel. Stehna. Nevím, kde jsem k ním přišel. Nevím, kde jsem k tomu přišel. Naušnice válečné bohyně. Tak, výřečnost a tohle dává alchymii a střelné zbraně. Já tu válečnou bohyně, to je lepší. Amulet, nemám žádný prstínek, mám jenom tenhle. Kouzla. Užitečný. Kde to je? Kabličky, jasný. Usegorovo. To se dá jako... Je on to někdo po mně asi bude chtít, si myslím. Svůdní koutajenství. No víte, to je fakt. And blew the quill out of the tower window. He spent hours searching for it on the eastern shore. But he never found it. Zjistíme. Zjistíme, možná najdeme. To zní zajímavě. Když já vypadám hrozně, vypadá jak ty ježišmarja. To je equip tohle. Opravdu. Mezi mlátíme tady ještě ty písečný ďábly. Já bych byl trošku odolnější a trošku efektivnější, protože lepší zbroj, já jsem si to vůbec nevšiml. Mě zajímalo, kde jsem k tomu přišel, jako. Jestli za nějaký quest, nebo, nevím, vůbec netuším. A nebo jsem se prostě jen blbě podíval. Jo, to bylo docela rychlý, to uznávám. Tak, tady ještě potom dva písiční kraby. Výborně. Já jsem řekl, jestli potom budu moct třeba něco vylepšit zase. Protože to bude opravdu zapotřebí. Jako vidíte, jak velký rozdíl během z toho jednoho dílu, to ve finále je. Je to prostě to je bomba. Jako ještě že tak. Maslička. Tak pojď. Mňaf! Jak to nestih! Viděli jste to, jak to prostě nestih! Chtěl, ale nestih. Tohle už asi jo. Ten druhý je trošku problém, to uznávám. Tak, sup. Sup to tohodle. Tak bych ho dát domlátil, ale už to asi nestihnu. Ne, nestihli. Nope. Jsem jak rozjel.
krabík. Pojď krabíku, pojď na záda. Výtečně. Tak se bereme zase nějaký mušličky. Jako do začátku je to super prostě. Vlastnosti ještě nemůžu. Na tu zloděnu já si ještě počkám, jako to má fakt čas. Tak, tady pozbíráme mušle. Díl zase dlouhý jak týden, ty báho. Ty první asi budou další ty díly, protože... Tady je bobulka, já chci bobulku. Děkuju. Chci bobulku, chci. Tak. Bonci, postarej se o tamty, já se postaram o tohle, jo? Si to pěkně rozdělíme. Aby to bylo takové spravedlivé. Tak, útok, výborně. To šli oba. Krab do toho, no super, to mi taky ještě chybělo. Mrtvolka, OK. Krabík na zádech, on se postará o ďábly, doufám. Mimochodem, už dávno mě ten krab lehnout. Jo, přesně takhle. Jak má ty červený nožičky prostě, tak to je úžasný. No, zapomeň. Jsi pomalej. Ještě! Ne. A vlastně jo, protože to jsou další body slávy, že, který se definitivně hodí. Tak, pozbíráme všechno, co jde. To je naprosto zásadní. Stejně tu určitě něco vynechám. Na ostrovku tuším nic nebylo. Hele, krabík. Krabík. Jablík. Ale jo, tak jako je to znát trošku přece jenom. Zase rozdíl. Ne o moc, ale je. Škablička, já chci škabličku. Jo, to je jiná škablička, OK. A konečně míříme zatím, tyjo, Pipi nebo jak se jmenuje. Nicméně to uděláme až v dalším dílu, protože už je to zase hrozně dlouhý. Takže pokud se vám video líbilo, určitě dejte palec nahoru, pokud nemáte, dejte odběr. Pište mi samozřejmě do komentářů. Já si tu škebli. A někdy příště.